Ahoj, já jsem Karolína. Ze sociálních sítí mě znáte pod pseudonymem Tramvajačka. Píšu deník Tramvajačky na Instagramu i Facebooku a vy momentálně posloucháte 7. díl mého podcastu Výpravna. Každé ráno jiné drama a já ten příběh můžu vyprávět. Ti citlivější nahlas z vás určitě poznali, že jsem stále nachlazená, že jsem zdravotně indisponovaná. Dokonce jsem přemýšlela, že ten díl podcastu opět odložím, ale ne. Řekla jsem si, že to aspoň zkusím a když to půjde, tak to půjde a já to vydám. A je za cenu toho, že ten díl bude kratší, všeobecnější a prostě, že to bude dobrý. Ne, že chci jen tak jako odfláknout nějaký díl, ale prostě chci si udělat z toho rutinu, aby opravdu vycházel díl co 14 dnů, aby mi to vycházelo tak a kvalita se bude jenom a jenom zlepšovat. A pokud budu mít tyhle slabší díly, tak můžeme zahájit nějakou všeobecnou informací, třeba nějaký pěkný seriálek, tak jako mám to dnes v plánu s prvním tématem, který je tramvajová doprava v Jablonci nad Nisou. Ta letos oslavila 125 let od svého vzniku. Mně se zdálo, že trošičku jako docela potichu. Pokud se mi to nezdálo, tak se omlouvám, ale sociální sítě tak trošičku mlčely, mi přišlo. No, nevadí. Já bych chtěla tomu věnovat minimálně 2 díly tramvajové dopravy v Liberci v Jablonci. Pak na to můžeme navázat právě libereckou dopravou, ale uvidíme, to je hudba budoucnosti. Zatím tady mám pouze všeobecný článek z Wikipedie, kterým budeme navazovat v příštím díle rozšiřující verzí. Takže vy se můžete aspoň těšit. Jdeme na to. V severočeském městě Jablonci nad Nisou byla mezi lety 1900 a 1965 v provozu poměrně rozsáhlá tramvajová síť. První úvahy o zřízení tramvajové dopravy v Jablonci nad Nisou se objevily již v roce 1892. Je to poměrně brzo, protože my si musíme uvědomit, že teprve v roce 1891 představil inženýr František Křižík v Praze na Letné svoji elektrickou tramvaj a právě toho roku začaly jezdit tramvaje v Praze. Když už v Jablonci nad Nisou uvažovali v roce 1892 nad dopravou, značí to o tom, že Jablonec bylo velké průmyslové město, co se týče rozvoje, co se týče odhodlání k tomu, aby to nebylo jen takové nějaké malé zapadlé malo město, ale aby to bylo prostě to vončo. Pokračujeme dál. O 3 roky později továrník Gustav Hoffmann získal předběžnou koncesi pro provoz a byl rovněž vypracován první projekt. V roce 1898 začaly přípravné práce a o rok později vznikla společnost, pozor, budu se snažit přečíst to německy s ucpaným nosem, Gablonzer Straßenbahn und Elektrizitätsgesellschaft. Omlouvám se všem německy mluvícím. Dlouhé složité slovo s ucpaným nosem a rýmičkou je prostě na prd. Pardon. První tramvaje vyjely v Jablonci, píšeme si do deníčku, 7. února 1900 na trati spojující Staré náměstí, dnešní Mírové náměstí, s Rychnovem. Celý úsek byl jednokolejný s výhybnami, měl rozchod 1000 mm a měřil přibližně 9,3 km, což je poměrně dost. Ještě téhož roku byla vybudována prakticky celá síť. V dubnu byla zprovozněna trať od divadla přes Staré náměstí na Novoveskou třídu, dnešní náměstí Boženy Němcové, v květnu ze Starého náměstí do Rýnovic k poště a od divadla k Brandlu.
V září byl zahájen provoz na úsecích Rýnovice Pošta, Honsberg, neboli dnešní Janov, a z Brandlu do Rýnovic. Celá tramvajová síť měřila přibližně 21 kilometrů a vedla hodně členitým terénem. Jablonecké tramvaje měly spíše charakter malodráhy, protože spojovaly s Jabloncem obce v blízkém i vzdálenějším okolí. Podobně to bylo taky v Teplicích, to si povíme zase příště v našem seriálu o provozech. Jediné rozšíření v období téměř 30 let nastalo v roce 1904, kdy byla prodloužena trať z Novoveské třídy do Pasek. Zatímco koleje se až na výjimky neprodlužovaly, obrovský rozvoj zaznamenala v letech 1902 až 1904 nákladní tramvajová doprava. Na celé síti vzniklo několik nákladišť a vleček do různých podniků, navíc od roku 1904 byla zahájena pravidelná přeprava pošty pomocí tramvají. Tohle si myslím, že je úžasné téma na pokračování, protože nákladní tramvajová doprava je téma na můj vkus docela opomíjené, takže to si opravdu chci rozebrat v budoucnu, takže na tom si dám záležet, vypracuju si to. Ne jenom, že si to stáhnu z Wikipedie a přečtu, ale tohle to bude hezké. Provoz a zánik jabloneckých tramvají. V období první republiky se uvažovalo o propojení sítí libereckých a jabloneckých tramvají. Návrh byl ale zamítnut a podobný projekt byl uskutečněn až v 50. letech. V roce 1928 byl původní úsek vedoucí železničnímu nádraží přeložen do ulice Poštovní. Na jabloneckou tramvajovou dopravu se začalo smrákat již za války, kdy byla zrušena trať od Brandlu k divadlu. V roce 1945 také skončila přeprava pošty. V roce 1950 byl ukončen provoz na trať Brandl-Rýnovice, kde byl od roku 1904 pouze nákladní provoz. I přesto se v Jablonci začala stavět nová tramvajová trať. Šlo o meziměstskou trať do Liberce. Pozor! Kdyby to někdo nevěděl, tak ta do dneška existuje. Taky si o ní budeme povídat. Stavět se začalo právě v Jablonci a první úsek do Proseče byl zprovozněn na podzim roku 1953. Od jara následujícího roku se mohlo jezdit do Vratislavic. Celá trať do Liberce je v provozu od 1. ledna 1955. Stejně jako jablonecká síť byla i tato trať jednokolejná. S výhybnami o rozchodu 1000 mm. Tramvajový systém o tomto rozsahu vydržel přibližně 4 roky. Na jaře roku 1959 byla zrušena trať nádraží Jablonecké Paseky. Bylo to prý kvůli špatnému stavu kolejového svršku. Poslední jablonecké tramvaje vyjely do města 31. března 1965. Kvůli sněhové kalamitě byly tento den na poslední trati tramvaje nahrazeny autobusy. Stále však existuje trať do Liberce, kterou jablonecký dopravní podnik provozoval společně s Libereckým od roku 1970. Poté ji plně převzal Liberecký, který v roce 2010 začal provozovat městskou autobusovou dopravu i v Jablonci nad Nisou a změnil název na Dopravní podnik města Liberce a Jablonce nad Nisou. Tak, to máme k historii, k všeobecné historii jablonecké tramvajové dopravy. Znova opakuji, já ten mini článeček budu rozšiřovat, budu se v tom trošičku víc pitvat, ale dneska to máme jenom jako úvod, takže to tak berte. Zopakujeme si, co jsme se dočetli. Zahájení elektrického provozu tramvají v Jablonci nad Nisou bylo v únoru 1900. Ukončení provozu, kromě tratě do Liberce, bylo 31. března 1965. Rozchod byl úzký, 1000 mm. Byly 3 vozovny, 3 městské linky a 1 meziměstská. Skočíme si k vozovému parku. Pro zahájení provozu bylo v roce 1900 dodáno 16 motorových vozů ze Štýrského Hradce. O 2 roky později přibylo dalších 6 vozů stejného typu.
V letech 1925 a 1930 bylo zakoupeno celkem 12 tramvají z vagónky Ringhofer. Další motorové vozy přišly do Jablonce až v 50. letech 20. století. Jednalo se o typ 6MT. Dříve bylo zakoupeno 8 těchto tramvají. V roce 1959 přišlo 12 ojetých vozů z Mostu. V roce 1900 bylo pro zahájení provozu dodáno 10 vlečných vozů ze Štýrského Hradce. Další následovaly až ve 30. letech, kdy byly zakoupeny 4 vozy od Ringhofera a 2 z vagónky Česká Lípa. Poslední 2 vlečné vozy byly zakoupeny z Bratislavy v 50. letech. Ano, i na vozový park se chci podívat trošičku blíž, takže se můžete v budoucnu za 14 dnů těšit na díl, který bude víc zkoumat právě dopravu v Jablonci nad Nisou. Já budu ráda, když mi pod ten díl napíšete, co si o tom myslíte, jestli se těšíte a jestli jste zvědaví na to, jak to v tom Jablonci vypadalo. Jasný, vy si to můžete samozřejmě najít v encyklopediích, v knihách, na internetu sami, ale na co, když to můžete poslouchat ode mě? Třeba to bude i dobře a kvalitně zpracovaný. Já se o to budu určitě snažit. Slibuju. Každé ráno jiné drama a já ten příběh můžu vyprávět. Všechny zprávy z minulosti. MHD je víc než fakturist. Příběh o lidské vynalézavosti, o našich životech, co města dneska píší. Ne, opravdu víc nezvládnu do tohoto dílu narvat. Jsem ráda, že aspoň trošičku je mi rozumět, ale já si myslím, že ten díl, i když jsme si přečetli pouze jeden článek, tak nás krásně navnadil na příště, kdy se budu těšit u dalšího dílu mého podcastu Výpravna. Děkuji a mějte se krásně.